To střevíčky jak pro princezu. Pro královu. No. Máme nové bodky. Samochodky. A venku je takhle. Jdem to zkusit. Jdem. Mám za sebou první kilák. Nacházím se v parku Kinských. Kilák a půl za mnou. Já jsem na nádraží. Pokračujeme dál. 2,5. Tady základka křížná. Ty jsou boží. Jdu dál. I druhý zámek navštívíme. 3 kiláky za mnou. Za mnou je zámek Žorotínu. Ještě kilák a jsem doma. Jupí. Mám to za sebou. Dneska jenom 4. Ale o to vůbec nejde. Dneska jsem zkoušela úplně nové závodky. Jsou to Nike. Přesně název mám. Někam sem napíšu. Jsou to karbonové boty. Závodky. Jen se vidím. A jako boží.